Ahoj, vítejte u dalšího dílu podcastu Jak na podcasty. Ahoj Vojto. Ahoj Pavlo, ahoj posluchači. A dneska jsme si pro vás připravili téma zase k monetizaci, což je naše určitě jedno z těch oblíbenějších témat, kterým se často věnujeme, a rozhodli jsme se, že s váma rozebereme nějaký způsoby té monetizace. No a my jsme si tady vybrali skvělý blog forendors.cz, mimochodem doporučujeme, je tam spoustu taky zajímavých tipů pro tvůrce. Článek vám když tak dáme dolů celý. A my tím krásně navážeme, protože my jsme sami spustili Forendors, tak protože i z toho důvodu, že chceme vám ukázat, jak se na tom dá vydělávat i peníze a chceme si na tom vyzkoušet sami. No a já bych to ještě asi možná okomentovala tím, že jsme přemýšleli o tom dlouho, jestli vůbec chceme Forendors dělat nebo nějakou obecně monetizační platformu. A vzhledem k tomu, že tady spoustu věcí doporučujeme, tak jsme si řekli, že to sami teda otestujeme, ukážeme vám jak na to a vlastně už tam teďka najdete první náš produkt, který si můžete od nás koupit, tak když tak tam vám zase taky všechno dáme dolů. Tak, aby jsem se vrátil k těm 5 modelům té monetizace, ten první my určitě využívat nebudeme, ale je velmi oblíbený a to je vlastně měsíční předplatné obsahu. Klasicky vy na měsíční bázi podporujete tvůrce, kde můžete od nízkých desítek korun až po 100 koruny vlastně nabízet svůj obsah. A pro koho je to vhodný? No, tak vhodný je to pro velký podcasty, který vydávají opakovaně svoji tvorbu, budují si tam tu svoji jako komunitu, můžou se na to napojit jak nějaký svůj Discord, kromě toho podcastu dávat navíc právě nějaké díly exkluzivní a nebo exkluzivní newslettery a tak dále. Tady ještě můžeme k tomu doplnit, jaký jsou asi nejčastější ty, jako řekněme, ty modely toho předplatného. Tak, jak říkal teda Vojta, měsíčně platíte na nějakou částku za určitý obsah a buď teda bývají buď úplně celý epizody navíc, nebo spousta tvůrců půlí, nebo dělí ty epizody, takže část máte fejí, která vás naláká na to jít si druhou část epizody předplatit. Někdo třeba dává, že vlastně tu epizodu tam máte dřív, takže jsou různý, jakoby tyhle ty jsou asi 3 takový nejčastější. A určitě bych asi k tomu doplnila, že teda pokud se rozhodnete jít do tohoto jako modelu, tak je potřeba si to promyslet, jestli na to máte čas, jestli to utáhnete, protože pokud opravdu chcete dávat každý týden díl nebo každý týden nějaký obsah navíc, tak vám to sebere hodně času. Takže je to třeba i vhodný pro lidi, kteří nejsou na ten podcast sami. Buď si teda platí někoho, kdo jim s tím pomáhá, nebo je jich prostě na to víc. Protože si myslím, že jako zavázat se k tomu, že svůj koníček vlastně budete dělat tak často, abyste byli schopni to jako dobře monetizovat a dávat tam dostatek obsahu, aby vám ty posluchači tam vydrželi, to si myslím, že není úplně jako časově nenáročný, nebo jak to. Je to v podstatě skoro jako plnohodnotná práce, se dá říct, možná jako plně jako i druhý úvazek. Jo, určitě, tak jako když vám jedna epizoda zabere, nevím, třeba celý pracovní den ve výsledku, než to všechno uděláte, tak to prostě jako je časově náročný, no. To jako si určitě nebudem. Jak tomu dodám ještě tohle, většinou ty platformy v Čechách, Hero, Forendors jsou plus minus si berou od vás nějakých jako 15%, ono je to někde, můžeme zalinkovat, ono je to někde sepsaný i na Forendors v nějakém článku, kolik si ty platformy jako berou, takže vy si dostanete vždycky ten zbytek, který ještě ale musíte zdanit, takže to je jako důležitý tady zmínit, protože nedávno byl daňový přiznání. Určitě, ale zase je to prostě nenáročný, nemusíte řešit třeba nějaký, nevím, platební beány a takovýhle věci, prostě dostanete peníze, které pak teda už jenom zdaníte. Tak se posuneme k té dvojce, která je pro nás třeba hodně zajímavá, a to je vlastně jednorázový prodej digitálních produktů, který na Forendors zde mají to nazvaný jako série, aby se to odlehčilo, že máte předplatný a série. A vlastně ty série se hodí prostě pro každýho, kdo zvažuje nějaký digitální produkt. Myslím, že na Forendors je to tak, že tam můžete mít nějaký omezený počet příspěvků. Teď myslím si, že je to 10 v té sérii, no plus minus to číslo. Tam můžete mít plus minus 10 těch příspěvků a můžete si tam dát PDF-ko,
e-booky, nebo se tam rozepsat jako nějaký, jako sada nějakých newsletterů, nebo to můžou být i jako video, kurzy, i nějaký omezení z podcastové série se dá vzít jako digitální produkt. A vlastně ta hlavní výhoda, že v podstatě, když už to jednou uděláte, tak prostě ten člověk přijde, jednorázně se zaplatí, za nic se nemusí zavázat a pro někoho je to jako příjemnější. Určitě to může být zajímavý, hlavně teda tvůrce, který třeba nechtějí tvořit tak pravidelně, nemají třeba na to čas, nebo to prostě z nějakého důvodu jako nechtějí dělat. A přesně, může to být nějaká série krátkých podcastů, může to být série nějakých video, kurzů, nebo to může být i jednorázový, prostě jeden e-book, tam to není nějak jako omezený, což určitě je výhoda, že tohle všechno na Foenders jako můžete dávat. Problém třeba, pokud byste chtěli mít hero, tak tam tohle to takhle přesně nejde. Tam jako je třeba i problém obecně s těma jako e-bookama nebo s nějakýma dokumentama, to tam podle mě vůbec nemůžete vkládat. Nebo jako prostě v tuto chvíli teda a myslím si, že to tam ani jako obecně prostě tam nevypadá, jako to hero není pro tohle prostě uživatelsky přívětivý, to je opravdu dělaný pro ten video nebo audio obsah. No a ještě třeba, přesně jak říkal Vojta, jako jednou to vydáte a nikoho tím vlastně k ničemu jako nezavazujete k nějakému předplatnému a můžete tam prostě mít, jak dlouho chcete a je to stále aktuální. Co je důležité k tomuhle říct, že vlastně výhoda Foenders je ta, že když si ten člověk tam zakoupí, anebo kdybyste měli to dlouhodobý předplatný a můžete to kombinovat, tak vám automaticky padne vlastně do newsletteru, který přes Foenders můžete vydávat newslettery, ten člověk vám tam zapadne do toho newsletteru, prostě zůstane tam ten jeho e-mail, ať už zruší předplatný, nebo si koupí ten produkt a vy ho takhle můžete vlastně dál oslovit s novými produkty. Takže to je taková jako důležitá vlastnost té platformy, že to vlastně umí, nemusíte schánit nikde žádnou platformu, takže tak. Určitě pak tady máme teda další možnost a to jsou teda dobrovolné příspěvky a dary. Ten teda, třeba my jsme mluvili určitě o tom, že to jde na platformě Buy Me a Coffee a teď teda jde i na Foenders, takže můžete tam i to. Sice teda nevím, bylo to tam nějak trošku jako hůř k nalezení. Je to vždycky pod příspěvkem, zatím to není jako na té hlavní stránce. Doufám, že se brzy dočkáme, budete na té hlavní stránce, aby prostě ten tvůrce šel vidět, že máte newsletter a vedle toho teda podpořte mě, ale teď je to momentálně u příspěvku, ale možný to tam je. Vlastně si to můžete udělat v podstatě každý napsat jeden článek a vás podpoří, jenom teď je to trošičku jako hůř to vyhledává, no. Musíte vědět, kde kliknout, takže trošičku jako challenge pro tvůrce, ale je to tam. A jde teda o to, že vlastně vy ten obsah sdílíte zdarma, nic jako primárně po těch svých čtenářích, divácích nechcete, ale ty diváci, čtenáři, sledující mají možnost vám jakoby jednorázově odměnit nějakou částkou dle jejich uvážení. A je to vlastně, jako na nikoho nijak netlačíte, je to jako určitě třeba jakoby fajn, že spoustu jako tvůrců prostě furt říká podpořte mě na hero, podpořte mě na Foenders, prostě mám tam předplatný, tak tohle je taková prostě jako, řekněme, nenátlaková jako metoda, že vlastně tam nenutíte za ten obsah nikoho jako platit, je to spíš na nějaký dobrovolný bázi. Ale samozřejmě asi počítejte s tím, že teda tím nevyděláte nějaký velký peníze a je to teda určitě jako, já si myslím, že tohle je jako výhodný pro začínající tvůrce, pro začínající podcastery, kdy vlastně ještě úplně se nechtějí třeba ani zavázat k tomu, že budou pravidelně dávat nějaký obsah navíc, ale zároveň prostě chtějí něco tvořit a přesně jako jsou tam lidi, kteří jako můžou podpořit. Myslím, že to může být zajímavý i pro lidi, co mají třeba Instagram, tvoří nějaký videa na Instagramu a prostě chtějí jako podpořit jako, nebo TikToku a chtějí vlastně takhle nějakou podporu. No. A třeba nejsou ještě tak velký, ohledně TikToku tam je nějaká hranice, kde se můžete dostat to, že vám můžou kupovat ty gifty, ale ta hranice je jaká velká a když třeba, nevím, máte 5000 odběratelů, tak to může být zajímavá alternativa, když chcete jako jednorázově podpořit. Určitě, no, můžete tam tvořit třeba nějakou komunitu. A zase vám ten člověk, když už vás podpoří, spadne vám do toho newsletteru, takže.
No, tak musíte pak psát ten newsletter, taky najít si ten Ano, čas. Jako to určitě, zase ale je jako to zase další nějaký věc. sběr těch kontaktů. Ale jako já si myslím, že tohle je docela jako zajímavá forma. I třeba lidi, kteří tím úplně jako nechtějí vydělávat, dělají to jako koníčka, ale chceš si zaplatit, nevím, hosting nebo nový mikrofony nebo něco jako novýho, tak si myslím, že to je určitě jako fajn věc, to jako vyzkoušet. Další teda možností je reklama ve vašem podcastu nebo placená epizoda vašeho podcastu, což teda u nás u těch podcastů to není ještě jako tak běžný, ale sem tam se to prostě objevuje. Já bych řekla, že se u nás občas objevují takový ty sponzorované epizody, anebo u nějakých větších podcastů, tam přesně slyšíte v průběhu podcastu, že tu epizodu někdo zasponzoroval, nebo tam tvůrci promujou nějaký svůj slevový kód na nějakou značku, ale je to spíš jako u těch velkých. No a jde teda o to, že značka vám platí za to, že vy o ní mluvíte, zmíníte jí, přesně zmíníte nějaký svůj slevový kód, nebo obecně ji prostě jako vychválíte ve svém podcastu. Je to určitě teda jako, jak jsem říkala, pro tvůrce, kteří už jsou jako fakt veliký, protože pokud máte, nevím, 100 odběratelů, tak vám asi, nevím, teď mě nenapadá žádná značka, nebude platit za to, že o ní budete mluvit, takže pro nás menší tvůrce to asi není úplně jako běžný, ale je asi možné, že třeba do budoucna se to bude víc u nás rozšiřovat a jak jsme mluvili už v předchozím díle o tom, že vlastně tvůrci přebírají roli reklamy na sítích, tak vlastně se to možná stane časem i v podcastech. Nemám k tomu co dodat, možná, že ještě bych zmínil kromě reklamy i afil. Je důležitá věc, že afil, a ten může být zajímavý i od 100 odběratelů, pokud máte 100 jako věrných fanoušků, který si jich třeba 20 si zaplatí, třeba nějaký afil, nebo používáš afil link a tam už to může být jako zajímavý. Takže ten afil bych možná ještě strčil, prostě obecně ten link vedle, kde to může fungovat i u těch malých. Ale samozřejmě musíte mít jako specifickou cílovku na to. Ještě můžu možná jako doplnit, že je pár podcastů, který třeba to kombinujou, že mají normálně nějaký úplně jako epizody, které jsou jako nesponzorovaný, a pak třeba když nějaký host k ním chce jít, tak si to může zaplatit. To se občas využívá. Jak jsme říkali, to spíš pro větší tvůrce a zase tomu odpovídá i pak ten výdělek, který bude určitě jako solidní za to, že o té značce budete mluvit. No a za 5 je vlastně, my jsme to tady už zmiňovali, že je dobré to kombinovat, tak to je ten hybridní model, jakože si vyberete kombinaci z těch 4 věcí, co jsme zmínili. A může to být třeba kombinace, že máte dlouhodobý předplatný a ještě třeba v té free části podcastu máte nějakou reklamu. To dělá třeba Vojta Žižka, mě napadl podcast a další samozřejmě. Nebo vybíráte si třeba ty dobrovolné příspěvky v kombinaci s nějakýma produktama. Taky může to tak být. A nebo ano, máte předplatný a k tomu ty jednorázový. Jo, asi jakákoliv kombinace je možná. A vlastně výhoda je velká, nespojáte na jeden zdroj, je to jako v investování, že ideální je neinvestovat všechno na jednu kartu, ale mít to nějak diverzifikovaný, tak tady to je úplně vlastně to samý. Samozřejmě chce to nějakou zkušenost, určitě bych začal s jedním, rozhodně bych ten hybridní model nedělal hned a začal bych s jedním a postupně přidával podle toho, jak se vám to bude rozrůstat, protože zase vám to zabírá ten další čas, rozhodně si nedávat velký cíle, ale spíš spoustu malých, který potom vytvoří ten velký. Jo, určitě, jako je potřeba o tom nějak přemýšlet, nějak si to nastavit a zvládnout to, no, protože není nic nejhoršího, že rozjedete všechno a pak za 3 měsíce totálně z toho odpadnete. Takže plánování a myslet na to, že to opravdu stojí spoustu času. No, tak já myslím, že jsme to zase tak nějak jako všechno tady shrnuli. Vlastně myslím si, že ten článek dost kopíruje to, co tak sami jako o té monetizaci jsme už jako někde o tom asi mluvili možná. Chybí mi tam ještě jedna věc, která v tom článku není, a to je merch, o kterém taky mluvíme. To může být zajímavý příjem.
A ještě jeden příjem, což je z těch živých akcí, který teďka se jako rozrůstají, mluvili jsme o tom v minulé epizodě, tak tam taky bývá vždycky malý předplatný, ale tam většinou jako na tom asi nevyděláte, spíš poplatíte ty náklady, ale pro někoho to může být doplněk, příjem. no, doplněk asi. Nebo Ten doplněk. merch, no, to je takový, jako zase s tím spoustu starostí, je do toho nějaká počáteční investice, je asi otázka, jak dobře se to dá jako monetizovat, když jste třeba menší tvůrce. Ano, ale je to dobrý zmínit, protože to tady není a jako taky to spousta Jo, asi to jako je používá. jedna z těch možností. A to ano, říkám si, to bylo zase jako další téma o té monetizaci, protože už jsme tady měli, když tak vám dáme dolů odkaz, i někdy na podzim jsme mluvili o monetizaci, o nějakých způsobech taky monetizace, tam jsme to řešili víc obecně, tak dneska jsme to zase jako zabijali víc do detailu a určitě se teda monetizaci ještě asi pověnujeme časem, to je jako široký téma. Bylo by zajímavý si pozvat nějaký hosta na monetizaci, tak třeba někoho vymyslíme, aby jsme i podcast trošičku okořenili víc než nám my dvěma. No tak jo, tak my vám moc děkujeme za shlídnutí nebo za poslech. Koukněte se dolů, tam najdete odkaz na naše Foyendors, kde jednak tam samozřejmě najdete nějaký články, najdete tam náš newsletter i náš pevný produkt a budeme rádi, když nás taky třeba budete sledovat na Instagramu, pokud teda nás nechcete zrovna podpořit na Foyendors. A budeme se těšit u další epizody. Tak ahoj. Čau.